jsem si nechtěla na ten úvod potáhnout. Jo. Ještě můžu. Tak dobrý podvečer všem lidem, kteří nás v tuhletu chvíli poslouchají, těm zájemcům o tuhletu debatu. O debatu na aktuální téma, na téma ta spíše, která hýbou společností, která hýbou sociálními sítěmi a která, myslím, zajímají každého, kdo se jakkoliv zajímá o dění v naší republice. A my jsme tu opět v podstatě lidé, kteří jsou představitelé Trikolory, strany nebo hnutí, které bude usilovat o vaše hlasy, o hlasy všech lidí v téhle zemi pro říjnové volby. A tak, jak už jsme deklarovali několikrát, když jsme natáčeli tahle videa, my jsme přesvědčeni o tom, že by lidé měli možnost slyšet názory napřímo svých představitelů nebo lidí, kteří chtějí být jejimi představiteli, měli možnost je konfrontovat, měli možnost se jich ptát na to, co si o daných situacích myslí, a také a hlavně o tom, jak by ty situace oni sami řešili. Jaké by nabízeli řešení, pokud by oni měli tu politickou odpovědnost. A to je vlastně účelem těch videí a doufám, že i dnes vás bude bavit a že vás třeba obohatí a že se nás budete ptát na cokoliv, co vás zajímá. Hned úvodem vás tedy vyzvu, abyste nám posílali vaše otázky. Můžete v komentářích k tomu YouTubeovému videu. My ty otázky budeme probírat a postupně na ně reagovat a pokusíme se zodpovědět všechny, které nám pošlete, které budou samozřejmě se týkat tohoto tématu. Chtěl bych tady přivítat tedy všechny moje kolegy a musím začít od té nejzácnější, kterou tady mám. Zuzka Majerová, poslankyně parlamentu České republiky a místopředsedkyně hnutí Trikolora. Ahoj, Zuzko. Ahoj, hezký dobrý večer. Krásný večer do Olomouce. Předseda pražské organizace Trikolory Václav Kubata. Ahoj, Vašku. Ahoj, krásný večer všem. A předseda místní organizace pro Prahu 2, já mám sedmičku a Tomáš má dvojku, ekonom a také můj kamarád a člověk, kterého si nesmírně vážím, Tomáš Balvin. Ahoj, Tomáši. Ahoj, Jindro, dobrý večer všem. Teď už tedy pojďme k těm jednotlivým tématům. To první téma, které jsme dnes zvolili a které asi nejvíc rezonuje v současné době naší scénou a vlastně hlavně těmi sociálními sítěmi, to jsou ty zásahy policistů, které jsme měli možnost vidět. Viděli jsme asi, nebo nejčastěji mediálně propírané, jsou tři zásahy v Ostravě proti té paní, která údajně měla být podnapilá, což jsem četl, nebyla, ale to tady probereme. Pak samozřejmě zákrok v Uherském Hradišti proti otci, který tam měl tříleté dítě a jehož manželka v tu dobu v nemocnici pomáhala k zachráňování lidských životů. No a v neposlední řadě potom zákrok těch Českých Budějovicí, kdy z mého pohledu to byl velmi, velmi tvrdý zákrok vůči Bladíkovi, který vlastně neměl na sobě respirátor a odmítl prokázat totožnost. Já bych asi začal tím zákrokem v Uherském Hradišti, protože alespoň pro mě, jakožto pro tátu třech dětí, to bylo opravdu naprosto nepochopitelné, co se tam stalo právě s ohledem na to malé dítě. Já jsem ještě ten večer napsal vlastně té paní z Meškalové, která je manželkou toho pána, a proti němuž byl ten zákrok veden. Nabídl jsem jí podporu, pomoc právní, samozřejmě bezplatnou. A v podstatě ona to, co mi odepisovala, byla, že si to musí nejdřív vůbec z toho nějak dostat a že teď hlavně je vlastně dostat z toho kluka, protože ten byl opravdu jako ve velmi, velmi složitým stavu. A Zuzko, co, když se díváš na to jako máma, na takovýhle zákrok, to přece musí na tom dítěti zanechat obrovskou, obrovskou stopu. Já myslím, že prostě to není správně před dítětem vlastně kvůli takového marginální věci provést takovýhle zákon. Děkuju. Já jsem vlastně tady za jediná ženská v té diskuzi. Samozřejmě, že ne. Já k tomu, co bych k tomu řekla, já když jsem to v tu středu večer viděla, tak mi z toho nebylo vůbec dobře, protože ten malej chlapeček tam fakt pláče a každá ženská, která je máma, tak to není o tom, že reaguje jenom na pláč nebo takhle svých dětí. Prostě každá máma má takovej ten smysl navíc, že když brečí dítě, tak vždycky to s váma hrkne. To je prostě tak nějak příroda to správně asi zařídila, ale já jsem si tam dala... Právě proto, že se mě to hrozně dotklo, tak jsem si dala ten časový rozestup, že se na to vyspím,
že jak se říká někdy ráno, moudřejší večera, nicméně ve čtvrtek jsem začala od rána zjišťovat okolnosti i vzhledem k tomu, že v našich řadách je spousta policistů, členy Trikolory a takhle, tak jsem poprosila a zjišťovala nějaké zdroje, nebudu úplně konkrétní, protože opravdu tady v té době honu na čarodejnice, kdokoliv pomůže, tak já jsem ráda za třeba bez zjištění informací, tak já jsem za to velice ráda, ale samozřejmě jeho identitu říkat nebudu. Takže jsem měla i informace přímo z Uherského Hradiště a ten status jsem napsala někdy odpoledne. Možná byl ještě lehce emotivní, jasně, tak jsem žena a hlavně máma dvou synů, ale všechno, co jsem tam popisovala, byly věci, které byly prokazatelné. A teďka, když teda vy ostatní se k tomu vyjádříte, třeba ty Jindroste, právní stránky, že jo, jak to bylo či nebylo, to jsem pak já psala i v pátek, ale já teda musím říct, jako u toho tříletého dítěte je problém, že většina tříletých dětí, byť tříleté děti už mají zpravidla rozvinutou řeč, povětšinou velmi, velmi dobrou. Moji synové měli, ale to je vlastně to období, kdy dítě jde do školky, takže už by mělo plynule nějakým způsobem mluvit, byť každé dítě je individuální a tu řeč má vyvinutou jinak. Nicméně, co se týká v té vývojové psychologii toho, jak děti jsou schopny popisovat třeba svoje pocity jako takové, tak to možná vy všichni, protože jste všichni chlapi, tátové, tak si to uvědomíte. To dítě vlastně, ať už je to ta láska nebo ten strach, uvědomování si smrti a takhle, to u těch dětí vlastně přichází v období zhruba 4,5 až 6 let. Takže to tříleté dítě, když něco takového prožije, tak samozřejmě ten pláč je to, co vyplavuje, protože si s tou situací neví rady. Ale to dítě vlastně, a to je to, co vlastně je strašně složitý, když prožije takovýhle trauma, že se strašně špatně s tím děťátkem pracuje, protože ono nedokáže popsat úplně, nedokáže moc popsat, co cítí. Jo? Jakože to, že cítí strach, jo, ale jo, jaký typ, jo? Úzkost, obavy, jo? Co všechno v tom hraje roli. Proto takovýhle dítě, když si zažije něco takového, buď upadne do nějaké totální apatie, třeba nemluvnosti, nebo může začít koktat, nebo může začít trpět nočním, jako těch způsobů, na to by musel odborný psycholog odpovědět, ale těch způsobů, jak se s tímhle vyrovnat, je víc. Ale já si hlavně myslím, že to se prostě nesmí stávat. To se prostě nesmí dít. Jako mně je úplně jedno, jak všichni ti chytrolíni mi tam do těch komentářů můžou psát, jestli ten zákrok byl nebo nebyl oprávněný. A z právního hlediska opravdu budu věřit právníkům a právníci samozřejmě tvrdí, že městská policie, a ty to, Jindro, určitě řekneš za sebe jako právník, prostě nemá, že ty donucovací prostředky nemají vůbec právo, ale ať se ti lidi, já jenom chci říct, prostě proberte se. Jako fakt proberte se. Protože jestli tady lidi, a dokonce i ženy a mámy, jsou ochotní po zhlídnutí toho videa mít jakýkoliv argument, že zásah byl... Protože já to řeknu takhle. I kdyby ten zásah nebyl městské a byl od policie, tak já budu pořád říkat, že je to špatně. I kdyby na to tu kompetenci měla. Protože tam bylo sakra malý dítě. Tečka. Já k tomu, ještě než dám slovo Václavovi, bych chtěl zdůraznit jednu věc. Aby prostě nedošlo k nějaký mýlce. Často je vlastně kritika těch zákroků vnímána jako obecná kritika policie. Tak to v žádném případě není. Já jsem sám učil 3 nebo 4 roky na policejní akademii. Mám mezi policisty desítky, stovky kamarádů. Jo? Takže já jsem jim přednášel trestní právo. Nějakým způsobem jsem se snažil směřovat a bylo to skvělý. Vždycky jsme měli seminář, pak jsme šli ještě do hospody se bavit a tak dále na pivo. Takže fakt jako já si práce policie vážím, snažil jsem se k tomu přispívat a fakt musím říct, že na té akademii
spoustu kluků i holek, který mě prošlo rukama, tak jsou to skvělí lidi. Stejně tak je potřeba zdůraznit, že prostě dnes a denně ty policisti se střetávají s tisíci případama, kde ty lidi ten respirátor nemají. A v 999 případech to řeší naprosto normálně, jako normální člověk. Přijdou, řeknou, hele, zkuste si to nasadit, pochopte to, je to nějakým způsobem prostě, tak my musíme, co nám zbývá jinýho a tak dále, a tak dále. Takže prostě 99,999% těch zákroků, o kterých se nemluví v médiích, nepíše, jsou naprosto normální domluvy těch lidí, který jsou absolutně normální, stejně jako jsou normální lidi, se kterýma se baví. Ale prostě tady se bavíme o těch excesech a bavíme se o nich proto, že samozřejmě to může poškodit konkrétní lidi, ale z mýho pohledu taky i proto, především proto, kam to až může eskalovat. Co bude příště, že někdo řekne, já vám tu občanku nedám a začne utíkat a ten policista vytáhne zbraně a zastřelí. No? To bude ten další věc, pak se tady budeme na to koukat a divit, jak je to možný. To je prostě ta věc, že je potřeba na jednu stranu tisíckrát pochválit ty policisty a policistky za ty věci a za to, jakým způsobem k tomu přistupují. Ale zároveň je prostě nezbytný opravdu poukázat na tyhle excesy a říct jasný ne tomu, aby se prostě neděli. Jo. Václave, jaký je tvůj pohled na tuhletu problematiku? No já začnu odinut. Já jsem byl na vojně. Zažil jsem 89. Takže vím, že na vojně se vydá rozkaz, ty ho musíš splnit a teprve poté můžeš rozporovat. V 89. jsme viděli mlátičky, vlastně, kteří se pustili do studentů, kteří opravdu dokonce s květinama nedělali nic jiného, než že vyjadřovali právo nějaké svoje. Tady je situace, že ty složky, armáda, policie, jsou pod zákonem, které prostě jasně říkají, že rozkazy jsou o to, aby se plnily. Předpokládám, že městská policie, přestože podléhá městu, tak to bude zřejmě stejné. Že jo? A teďka otázka je, jak moc oni použili neadekvátní prostředek, jak moc byli instruováni, aby zasahovali za každých okolností tímto způsobem. A co já samozřejmě nevím, já nejsem žádný jako hluboce studující všech těch různých videí, ale já nevím, co tam padalo za slova, nevím, jakým způsobem byli vyzýváni, fakt nevím. Ale přijde mě adekvátní tady začít mluvit o tom, že ty lidi se podílejí na šíření nemoce. Jo. Já nejsem právník, takže já na to koukám opravdu spíš fakt jako občan, kolem jdoucí táta a musím říct, že kdyby tohle se stalo mojí dceři nebo mému synovi, tak bych opravdu byl velmi, velmi jako vyburcován. A teď si představte, a to já mám dospělý dítě, ale teď si představte, že tam ten otec měl malý dítě. A představte si, a teď je to opravdu, to je skoro až výmysl, že by došlo k tomu, že ten policista nebo policistka to dítě strčí a ono spadne, bouchne se a jak ten otec by z čistého impulzu prostě začal reagovat. A tohle je prostě špatně, ale mě na tom vlastně, já jsem viděl zase dneska nějaký video a tam policajti městský přišli na dětské hřiště, kde teda děti hrály nějaký, já nevím, co to bylo, jestli hokej, fotbal, a vlastně upozorňovali, že to prostě nejde. Já nevím, jakým způsobem to dělali, ale v každém případě ty děti byly nešťastní, to bylo vidět a pak se rozešly. Já jsem to teda neviděl ani jednou tady v Praze, tady, kde bydlím, tak tam je prostě sportovní hřiště, dětský hřiště, nic takového jsem tam neviděl, nevím, jestli to řeší tady, ale mě na tomhle děsí vlastně jenom to klima, který tady najednou nastalo a vždycky se vytahují excesy, ale tyto excesy nejsou to stovky tisíce vůbec ne, ale jsou fakt jako, jsou ošklivý. A já jsem člověk, který si hluboce váží všech složek ministerstva vnitra, protože prostě je potřebujeme. Potřebujeme státní policii, potřebujeme městskou policii, která podléhá městům,
potřebujeme samozřejmě všechny záchranáře. A tohle zase hází takový popel do vztahu mezi občanem a těmito složkami. Já sám mám kamarády, kteří prostě jsou opravdu na straně zákona a dělají to skvěle. A vím, že to fakt nemá jednoduchý. Opravdu ne. A já bych teďka jako chtěl vlastně apelovat, já nevím, jestli ten nouzový stav byl vyhlášený v souladu s ústavou nebo ne, a v podstatě je to jedno. Do okamžiku, než někdo rozhodne, že to je protiústavní, tak to prostě tak je. Tak je tady nouzový stav. On už rozhodnul. Jenom... No dobře, máme tady nouzový stav, ten nouzový stav má nějaký podmínky, tak prosím, nedělejme kroky, a teďka možná jenom ve střetu s policií, které by jim dávaly povinnost plnit rozkazy nadřízených. Ale nemůžeme samozřejmě souhlasit s tím, že tady policie, ať už městská, nebo kdybychom viděli i státní, tak prostě 7-8 zasáhne proti tomu studentovi, nebo co to bylo. 2 nebo 3 tady povalej paní, tohle prostě, to je děsivá zpráva pro společnost. Takže z tohoto pohledu já si s tímto typem zásahu opravdu nemůžu souhlasit. No, já to mám stejně, Zuzi, ano? Já jenom bych chtěla doplnit, co je totiž na té celé situaci nejabsurdnější. Vlastně říct nahlas jenom, a budu krátká, ať může až dostane slovo i Tomáš, ten důvod toho zásahu. Takže důvodem zásahu je, že venku na ulici, táta, který jde se synem na té ulici, a to bylo popsáno, jednak to je vidět z toho videa, ale nejsou žádní kolemjdoucí, ale i kdyby byli. Co je pro člověka, na co člověk zemře nejdřív? Na nedostatek kyslíku, zhruba po 2 minutách. Jo? Takže vlastně tady se zasahuje a dělá, co se dělá. Jednak to není zákon, ale je to vládní opatření. Ale tady se vlastně šikanují lidi za to, že chtějí dýchat kyslík. Takhle jednoduchý to je. Šikanují se do stádia, že trpí děti. Já bych nechtěl rozebírat prostě účinnost roušek a respirátorů. Mohl bych na to mít tady tisíc dalších řečí. V porovnání třeba států v USA, který některé roušky mají, některé nemají a vlastně rozdíl je tam nulový a tak dále. To je prostě diskuze, která si by neměla být předmětem toho, co tady dneska probíráme. Jasně. Ale já myslím, že to, co tady Vašek řekl, má velkou váhu. Jo. A to je vlastně jakoby celková atmosféra v té společnosti, která bych řekl, že je prostě tou covid hysterii úplně vyšponovaná na maximální level agresivity, který existuje. Prostě já si nedodu představit, že by před rokem, před tím covidem, že by přišel policista, řekl by, hele, ukažte mi tady doklady, něco prostě porušujete, že by ten člověk jako říkal, ne, neukážu, a kdyby řekl, že neukážu, takže na něj policista skočí a skoří ho na zem a zaklekne ho. To si nedovedu představit, to je prostě absolutní novinka, jo. Myslím si, že jednak ten člověk by prostě v klidu tu občanku takhle ukázal, tak by tady máte. A jednak i kdyby neukázal, tak ten policajt řekne, hele, jako ne, takhle to nemůže být a vyřeší se to nějak v klidu. Ale prostě ta agresivita stoupá, nervozita stoupá těch lidí a to je samozřejmě způsobený vším tím, co tady dneska neustále máme, a to je jak ten lockdown, tak ten mediální tlak, ta obrovská hysterie, která je rozpoutávána. A to je, myslím si, prostě za mě to nejhorší, jo? Že se posouváme neustále dál a dál a dál. Takže prostě v té společnosti roste ta agrese. A poslední věc, kterou k tomu řeknu, než dám slovo Tomášovi, prostě tady jde o to, že vždycky ten zákrok a každý ten policista by si to měl uvědomit. Musí být jedna adekvátní. A tak já jsem to na té policejní akademii takhle říkal. Znamená, jestliže tam je 2-metrový chlap, který mě ohrožuje nebo ohrožuje někoho okolo, no tak samozřejmě můžu zakročit se všem použitím hmatů, platů a donucovacích prostředků. Jo. Jestliže tam ale třeba těhotná ženská, která prostě řekne, já vám tu občanku neukážu, no tak asi na ní těžko můžu skočit a zakleknout. To je prostě 2x stejný případ, ale prostě ten policista musí vyhodnotit, kdy to na místě je a je to adekvátní a kdy to na místě není. Je. A druhá věc, on přece jako musí taky každý sledovat, každý z nás by si to měl uvědomit, že je potřeba sledovat vlastně ten primární účel všech těch zásahů. A to je to, aby se tady
nešířil prostě někde nějaká, si to někdo myslí, tak aby se nosili ty respirátory a ty lidi nějak spolupracovali. Ale pokud ty lidi uvidějí, a většina lidí uvidí tyhle ty zákroky vlastně někde na internetu nebo v televizi nebo někde, tak je to bude motivovat přesně k tomu obrácenému. To znamená, oni budou naschvál to nedodržovat, naschvál budou těm policistům říkat, já vám tu občanku neukážu, a zase to jenom bude stupňovat tu agresi. Takže prostě těma zákrokama nedochází k ničemu jinému, než přesně k tomu opačnému, než by mělo být dosaženo. A to je potřeba si prostě uvědomit a myslet u toho. To je to základní. A říkám, chovat se jako 99,9% policistů, který prostě v tu danou chvíli přijdou a řeknou, hele, jsou tady lidi, neblázněte, že jo, to jako samozřejmě dělat to na prázdné ulici, kde kolem toho chlapa s tím dítětem není půl kilometru nikdo, tak to postrádá absolutně jakýkoliv smysl. Tam prostě musím jako si to vyhodnotit a říct, jo, dobře, možná to nařízení tady je, ale smyslem toho nařízení je, aby nenakazil ostatní lidi. A když kilometr daleko není nikdo, tak je to prostě zbytečný. A jako s poukazem, my to musíme plnit, to tak to není. Že jo. Prostě každý ten policista je v tu chvíli nějakou jednotkou, která vyhodnocuje ten případ a musí vyhodnotit adekvátnost a přiměřenost toho zákroku. A to se prostě v těle těch případech nestalo. Tome, tvůj komentář, tvoje myšlenky k tomuhletomu tématu. Děkuju za slovo. Přiznám se, že jste v zásadě vyčerpali téměř vše, co jsem měl chystáno, že bych měl říct. Přesto už jenom fakt poslední poznámku. Dle mého názoru za to, co se teď děje, někdo může. Můžu za to, jak ti jednotlivci policisti, kteří dle mého názoru selhali v daný kritický okamžik. Buď to z nějakých lidských pochopitelných důvodů nebo nepochopitelných důvodů, každopádně selhali. Jsou to excesy, padlo to tady mnohokrát a je to pravda. Většina střetů nebo setkání policistů, který kontrolují občany s občany, probíhá naprosto v pohodě a v klidu, v rozumném dialogu a já za to děkuji všem policistům, kteří se toho účastní, i policistkám samozřejmě. A případně i vojákům, měl jsem tu čest potkat skutečně i hlídku, kdy byla kombinace vojáků a policistů. Na druhou stranu jedna věc je odpovědnost za ten konkrétní čin a pak jistá politická odpovědnost. Protože zejména, když se bavíme o tom Uherském Hradišti, tam šlo o městskou policii a řekněme, využít městskou policii pro řekněme, vymáhání těchto opatření je vysloveně nešťastné. Městská policie nemá tak striktní pravidla pro nábor, nemá tak striktní trénink a ty lidé rozhodně nemají ty samé dovednosti a schopnosti jako policisté. Takže tam je to o to nebezpečnější. Tady skutečně se rozmohlo něco, co je třeba zastavit, dokud je čas, ta agresivita roste, napětí roste mezi lidma a skutečně to může eskalovat. Budeme se o tom bavit i při dalším tématu a velmi bych stál o to využít Zuzany, která tady je, aby zkusila interpelovat pana ministra vnitra a nějakým způsobem zabránit další eskalaci právě, řekněme, snížením míry vymáhání těchto opatření, které jsou velmi, velmi represivní a hraničí s šikanou. To je vše za mě, budu krátký. Zuzko, já směřoval to na tebe, já jsem si jistý, že při tvý výřečnosti a nebojácnosti určitě pana ministra interpelovat budeš. Jasně. Já jenom k tomu jednu vlastně takovou jako oslý můstek k tobě. Prostě já jsem tady o tom hovořil, než jsme začali, když jsme se o tom bavili soukromně. Pro mě je prostě naprosto šílený to, že nebo ta politická odpovědnost, ty vládnoucí garnitury a vládnoucí politiku, kteří ty zákroky prostě schvalují veřejně. To je pro mě úplně, ale úplně to nejhorší. Namísto toho, aby se snažili ty situaci uklidnit, aby se prostě snažili říct, podívejte se, vyzýváme občany, aby spolupracovali s policií, ale zároveň vyzýváme policii, aby nepřeháněla ty zákroky, aby prostě při nich byla rozumná a neděli se takovéhle excesy. Tak prostě to je jejich úloha. Ta úloha vládního politika za mě je tu situaci uklidňovat, ne eskalovat. A tady to si myslím, že prostě přesně současná vláda nedělá a za mě je to jejich tragický omyl, kterým prostě přispívají k tomu, jaká ta atmosféra ve společnosti v současné době je. Souhlasím. No, naprosto k tomu nemám co dodat. Tak co řekneš panu ministrovi, na co se ho zeptáš, až budeš mít tu příležitost ve sněmovně, jestli tam teda dorazí?
Ale já si ten hovor v té hlavě sumíruju tak 5 minut předtím, jo, ale a když budu chtít být hodně důrazná, tak si to dám teda na papír, protože to mluvím aspoň pomalej a je to někdy takový důraznější. No ne, jako každopádně budu chtít vyjádření k tomu, jaký mají rozkazy, jak mohou v případě pochybení teda oni zasahovat, co všechno mají povolené. A přesně, jo, on se samozřejmě z toho bude slíkat, protože ti měšťáci v Uherském nespadají pod něho, ale pod pana starostu Bláhu z ODSky, který ale jako celá ODSka podepsali pandemický zákon, takže se přímo podílejí tady na té šikaně obyvatel dál a dál. Takže jo, budu chtít slyšet odpověď a budu chtít slyšet jako explicitně odpověď na to, na ty konkrétní zásahy a co na ně říkal jako ministr vnitra, jestli si myslí, že toto je vůbec obhajitelné. No já za sebe právě říkám, že i když pod něj městská policie přímo nespadá, no, takže nespadá. Je to právě ta role těch politiků tu situaci se snažit uklidnit. Dát všem prostě nějakou, jako když to řeknu hloupě, rozřešení. Prostě říct, pánové, je tady nějaká situace, pojďme prostě všichni spolupracovat, pojďme se na tím spojit, pánové od policie, pojďte být rozumní při těch zákrocích. To je podle mě prostě alfa, omega všeho. Máte ještě k tomu něco k tomuhle tématu, než přejdeme na tu další? Dávám. Já bych jenom chtěl úplně jasně říct ještě jednu větu. Zatímco platí, že teda policie i městská policie se řídí danými pravidly, tak občan se nemusí řídit ničím. A říkám to proto, protože samozřejmě jakýkoliv stupidní provokace, a teď se bavím o provokacích, nebavím se zřejmě o těch situacích, co jsme viděli, ale jakýkoliv sprosťárny a já nevím co, tak myslím si, že tady je třeba se naší policie i městských policistů a policistek zastat. Že to, co oni musí kolikrát slyšet, je fakt jako, kdybychom stáli proti sobě takzvaně bez munduru, no tak si prostě dáme po papuli a uvidí se, kdo vyhraje. A ty policisti samozřejmě musí držet nějaký jaksi postupy. A já bych tomhletom si velmi přál, abychom i my zase na druhé straně se přestali chovat občas jako mamlasové, protože tyhle ty provokace opravdu nikomu nepomůžou. A já bych tady v tomhle prosil, jak prosím policii, ať už městskou nebo státní, aby opravdu vážila, tak stejně tak občany, aby vážili, jestli jim tyhle ty provokace pak stojí za to, protože tímhle opravdu body nikdo úplně nezíská. No, je to samozřejmě pravda, na druhou stranu prostě ten problém za mě opravdu je prostě v tom, že tady jako spousta lidí v čele právě z politiky, z vládnoucí garnitury prostě přilívá olej do ohně. To je strašně špatně, musíme si uvědomit, že spousta těch lidí na ulici už je prostě zoufalej, reálně zoufalej z té situace, která tady je a podle toho jako přistupovat. Prostě když už se bavíme o solidaritě s tou rizikovou skupinou, která je naprosto na místě, tak se ale taky přece musíme bavit o solidaritě s lidma, kteří jsou opravdu v zoufalý ekonomický situaci, kteří nevědí prostě za co zaplatit příští měsíc nájem. A ty lidi prostě jsou na hraně svého nervového vypětí. Zase mohli bychom se tady bavit o tom, jaký má lockdown, jaký má efekt na psychologii, na psychiku těch lidí, protože je prostě zásadní a negativní. Tak prostě už je potřeba i s tímhletím způsobem k tomu přistupovat. A znova opakuju, čím víc takovýhle excesů a zbytečných zákroků bude, tím víc to bude ty lidi provokovat k tomu, aby oni se chovali zase na schvál proti tomu. To je prostě strašně špatně a z toho začarovaného kruhu jde opravdu vystoupit jedině v momentě, kdy přijdou politici a lidi, já nevím, respektované osoby ve veřejném sektoru a mediálně jasně řeknou, pojďme všichni jako se uklidnit a stlumit volume o jeden stupeň doleva, ale to musí přijít prostě z obou dvou stran. Nelze to vyžadovat jenom od jedné strany. To je pro mě naprosto zásadní. Pojďme k druhému tématu. Tím druhým tématem je 6letý trest za
propagaci teroristického hnutí. Musím říct, že jednou je to na internetu, jak se dá propagovat teroristické hnutí, to mě opravdu překvapuje. Já samozřejmě jsem právník a advokát, když vidím ten rozsudek těch šesti let, tak mě to šokuje. Tak kdyby nešlo o život člověka, tak se budu smát, ale vzhledem k tomu, že jde o život konkrétního člověka, tak je to spíš k pláči. Prostě tady, když vidíme, jaké tresty se ukládají za mnohem závažnější trestné činy, které jsou společensky výrazně škodlivější, a přijde tady prostě šestiletý trest za jednu větu na internetu, tak to mně přijde prostě úplně padlý na hlavu. Jo. A teď prostě pro mě opravdu jako bohužel jediný možný vysvětlení toho soudce, který takhle rozhodl, je to, že prostě podlehl mediálnímu tlaku na ukládání exemplárních trestů za tyhle ty prostě rádoby moderní trestní činy nebo moderní skutkové podstaty, což mně přijde prostě úplně tragický. Tomáši, ty jsi dlouho nemluvil, já vím, že jsi ekonom, ne právník, ale asi máš taky na to svůj názor na ukládání takovýchto trestů za jaký to marginální trestní činy. Děkuju za slovo, Jindro. No, já to budu reagovat tentokrát velmi emotivně a velmi lidsky. Četl jsem ten komentář a četl jsem i to, jakou ten pán nebo mladík má přezdívku. Za mě bych mu za obojí dal pár facek hned na místě, protože ta přezdívka je hloupá a ten komentář vysloveně stupidní. Ale hloupost ani stupidita není trestný čin, dle mého názoru. Dobře, za chyby se platí, udělal chybu, ale skutečně trest by měl odpovídat, řekněme, tomu skutku a jako to z hlouposti se spáchají mnohem horší věci s tragičtějšími následky a tady dostal 6 let na tvrdo, což je dle mé laické, řekněme, znalosti zákona trest na úrovni velmi vážného trestného činu, ne-li vraždy a tak dále. Takže pro mě je to naprosto nepochopitelný a naprosto souhlasím, že je to prostě společenská objednávka, snaha se zavděčit, jak tady důsledně popíráme, řekněme, terorismus na sociálních sítích nebo něco takového. Mě to hlava nebere. Mě hlava totiž nebere ani tu druhou část toho, že mnohem nižší trest dostávají pachatelé násilných trestních skutků. Takže já jsem v tomhle směru na velkých rozpacích, co si myslet o naší justici a o, řekněme, systému trestů naší justici. Já jsem laik, pro mě to nepochopitelné, ale za mě by to řešilo pár facek a možná nějaká peněžní pokuta a myslím si, že by to bylo mnohem, řekněme, účinnější než tohle, protože tohle je prostě zase selhání systému. Já jsem hodně studoval právě v zahraničí a tam prostě většina těch soudců jsou fakt jako osobnosti. Většinou jsou taky starší. No, u nás bychom se zase mohli bavit o věkové hranici, která má být prostě pro soudce, protože si myslím, že ten člověk, který rozhoduje o vině a trestu, tak by měl mít nějaké životní zkušenosti a něco za sebou. Ale tady prostě naprosto základním principem, nebo takhle, když to řeknu, kdybych já tam seděl a mám tuhle tu školu ze zahraničí, tak bych mu dal nucený práce, řekl bych mu, že je blbec, a ještě bych mu dal ty nucený práce, ať jde uklízet mešitu. Jako prostě tak, ať to má se vším všudy. Jo. Prostě je to hloupost, je to šílenost, ale prostě zase ten trest musí odpovídat nějaký společenský nebezpečnosti toho jednání a tam prostě je daleko lepší dát mu nucený práce a nechat to jít zametat jako chodník. Jo. Ale to, co jsi říkal, Tomáši, ty, myslím, že máš tam velkou pravdu a já předám slovo Zuzce. Prostě aby právo a právní systém fungoval v jakýkoliv zemi, tak je naprosto elementární jeho součástí to, aby mu lidi důvěřovali. A první věc, kdy mu lidi přestanou důvěřovat, je to, že prostě uvidějí 4 roky za vraždu, 3 roky za znásilnění, ale 6 let za jeden komentář na internetu. Tak v tu chvíli prostě ty lidi řeknou, tak to jste se všichni zbláznili. A k tomu prostě ty soudci musí přistupovat, že oni jsou spolutvůrci tohle toho právního povědomí a důvěry těch lidí to vlastně v celý ten právní systém. A tady myslím, že to bylo prostě zásadně narušený a že prostě je to obrovská hrubá chyba. Zuzi. A jsi stlumená, musíš se zapnout.
Já se omlouvám, já jsem si dělala malinký kafe a nechtěla jsem, aby všichni slyšeli mašinu. Tak teď to... už to víme stejně. Dobře. No, víceméně Tomáš řekl přesně, co bych řekla k té výtce, k tomu pánovi Benedikt Čermák se jmenuje ten odsouzený. Já jsem o tom teďka, který si ten psala status zase samozřejmě těmi, kteří nechtějí chápat, tak byl nepochopen, protože jsem to dala do kontextu s kauzou, která se odehrávala u nás, takže já jsem jenom srovnala dvě kauzy a někteří v tom zase vidí, protože ta první kauza bylo právě ten trest za to znásilnění a aktuálně, já jsem opravdu se snažila být aktuální a aktuálně trest za znásilnění poslední byl prostě toho pána, který neumí se identifikovat jménem, rodištěm, ničím té slečny v těch Litoměřicích. Jo? A vedle toho v kontextu byl tady tenhle ten kluk za ten výrok, nebo mladý muž, 22-letý, za výrok na internetu a právě to bylo pak pojato, že kdyby ten, který znásilnil, nebyl barevný, ale bílý, tak jo, přitom o tom vůbec ten status nebyl. Jo. Mě by to, kdyby aktuálně, a díky bohu teda, jako, že jsem, nebo kéž by se to vůbec nedělo, protože jako máma, jako ženská, musím říct, že to jsou, a to jsme se před chvíli bavili o dětech, ale to trauma pro holky, který si něco takového prožijou a to, co si prožila asi ta 15-letá v té době kočenka, tak to má do konce života a borec to uhraje na nějakou schizofrenii. Mně někdy tady ty diagnózy fakt připadají úplně zcestný. Jo. A fakt jako jsou mi k smíchu, jo. Obzvlášť tady u těch trestných činů. Já osobně si myslím, že my se musíme a máme to i v programu zasadit, aby ten trestní zákoník byl zpřísněn. Tady není možné. Já to jenom teďka to a pak se vrátím k tomu klukovi. Tady přece není možné, aby člověk, který druhýmu zničí život nebo ho přímo zabije a té holce zničí život. To je jako naprosto bez diskuze. To bude muset mít strašně hodného kluka nebo manžela, aby se z toho jako dobře houpla jednou a hodila za hlavu nebo naučila se s tím žít, jako asi spíš. A aby takový člověk dostal 4 roky. To je ale úplně absurdní. A nebo za vraždu, tak jak říkáš, 5. A potom kluk, který napíše, a já jsem si to, než jsem o tom psala, protože jsem si četla ten článek, vlastně na konto toho jsem včera dávala ten status. Souhlasím naprosto s Tomášem, že to, jak se jmenuje na sítích, ta jeho iniciála je hloupá. Je hloupá, je trapná, je to na facku možná, kdyby byl můj syn zleva zprava, nebo aspoň na to, abych mu řekla, jestli je blbej, nebo co tím chce dokázat. Ale on reagoval vlastně na konflikt, kdy nějakým způsobem byli povražděni nějací muslimové a reagoval na to větou, jak jim chutnají, jak jim vlastně za tohle byl odsouzen na 6 let. Jo? Ne za to, že by pojmenoval někoho, že je to, či to. On napsal větu, jak jim chutná jejich medicína. Já když se zamyslím nad větou, jak jim chutná jejich medicína, s ohledem na všechno, co oni po invazi do Evropy předvádí, tak ať se na mě nikdo nezlobí. Jaký je problém s tou větou? Jaký je problém s tou větou? Buďme naprosto jako... Já za sebe s tím problém mám, to říkám otevřeně, protože prostě nerad házím lidi do jednoho pytle. Jo. Tak já taky ne. Prostě to není celá muslimská komunita, jsou to lidi prostě, zase drtivá většina těch muslimů jsou naprosto normální lidi, kteří mají svoje rodiny. Ale on neoznačil a tak dále. Jo. A teď je tady prostě pár magorů, který prostě páchají teroristické činy. A vždycky jakýkoliv odpověď, jakýkoliv teroristický čin zase u té muslimské komunitě, tak nikdy nezasáhne ty magory. Jo? Zasáhne ty normální, obyčejní lidi, kteří prostě přijdou. Zase jsou to něčí tátové, něčí synové, něčí dcery. Je to prostě strašně špatně. Násilí je špatně prostě vždycky. A ani bohužel na násilí, nebo ne bohužel, prostě na násilí se nedá odpovědět násilím, protože
protože prostě ho nikdy neschytá ten, kdo by si ho zasloužil. Schytají to úplně nevinní lidi, kteří s tím nemají absolutně nic společného. A jsou to možná lidi, kteří to násilí odsuzují úplně stejně, jako ho odsuzujeme my. Jo. Takže jako ta věta je hloupá, je špatná, je nesmyslná, ale není na 6 let kriminálu. Jako takhle je to jednoduchý. Já bych přesně, jako já bych maximálně, a mě by spíš vadilo to, jak on se tituluje. To mi vadilo daleko víc, jo. Je to blbost totální. Já myslím, že ty veřejně prospěšné práce by byly úplně optimální, ale prostě 6 let, to je prostě úplně šílený, to je prostě nesmyslné. A ještě, když to teda porovnám, a ne mě, Jindro, nenadechuj se, už jsme skočili. Já vím, že si to mě domluvit. A když to srovnám, a nechci mu dělat reklamu, ale když to srovnám s panem starostou jedné nejmenované obce u Prahy, z bývalé strany, kde jsem byla, s panem Řepou, tak jak je možné, jo, v kontextu této věty, jak jim chutnáme, pokud vím, tak tenhle ten pan starosta měl věty o tom, jak by si přál smrt důchodců, prezidenta, co by udělal těm a těm. Vím, že samozřejmě na něho nějaké trestní oznámení padlo, ale je starostou dále. Asi možná je v nějaké podmínce, já se o něho nezajímám. Ale to byly přímé a direktivní věty, vybízející k něčemu, co má ukončit život. To já beru jako větu, která je za hranou. Jo? Já z toho jazykového hlediska, víš, jak já jsem na tu lingvistiku, to co bylo, za co byl odsouzen ten na 6 let, byla otázka. Jo? Bylo to jakoby schválení. Nevhodná otázka. Ale to, co třeba říkal tady nejmenovaný pan starosta, to je přece úplně za hranou. Jak mohu někomu vůbec přát, jak můžu někomu přát smrt? Já, tady tohle je pro mě úplně, jo, pro mě je to nepřijatelný a obzvlášť u člověka, který má veřejnou funkci a on je starostou. Václav, já vždycky, my když se spolu bavíme, tak já vždycky říkám, že člověk by neměl jenom kritizovat, ale především správný politik by měl nabízet řešení. Já myslím, že tady už to částečně padlo. Já za sebe, prostě, co by advokát, když se specializuje na trestní řízení, tak prostě já se absolutně nemůžu ztotožnit prostě s rozložením trestů v rámci současného trestního zákoníku českého. A prostě pokud bych měl tu možnost, tak ho totálně překopu. Nejenom co se týče tyhle ty kapitoly, ale teď se o ní bavíme, tak asi prostě se pojďme bavit konkrétně o tyhle kapitole. Prostě tresty odnětí svobody za prvé jsou nezbytný u trestných činů, zejména proti zdraví a životu a osobní integritě. To je jedna věc, kdy prostě opravdu jako je to člověk, který je nebezpečný pro společnost. A tyhle ty tresty by měly výrazně převyšovat jakýkoliv jiný tresty. I proti třeba majetku. Já si tady dělám legraci, že když člověka okradeš o 5 milionů, tak je lepší ho zabít, protože dostaneš menší trest, ale jako bohužel tak současný soudnictví český funguje. Že prostě jak někde ukradneš miliardu, tak vždycky dostaneš větší zachum, než když někoho zabiješ. To je podle mě prostě strašně špatně. Souhlasíš v tomhle se mnou, že by trestní zákoník zasluhoval revizi v tomhle tom smyslu? Určitě. No, ty máš smůlu, že já nejsem právník. Já zkusím se vydat trošku jinak na to. Já jsem dneska takový rozměžnělej. Dopředu vám říkám, že mám zítra narozeniny. Dneska mě lidi připomínají, že jsem zase o rok starší, nebo budu za chvilku. Proč to říkám? Protože já jsem ten ročník, který pamatuje takový bizarnosti, jako je rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví. Klasická krádež, normálka krádež. Prostě účetní tenkrát odrbávala firmu, bylo to rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví a protože to bylo proti socialistické morálce a soužití a něčemu, tak to bylo boom, daleko dramatičtější, než když někdo prostě ukradl nějaký prachy, jako
já nevím, někomu. Proč to říkám? Já samozřejmě jakýkoliv anomálie v rozhodování o trestu fakt nesnáším. Stejně jako nesnáším něco, čemu se říká exemplární trest. Protože my jsme se hodně učili o historii a exemplární byly třeba lidice. Já se omlouvám, že teďka vytahuju toto, ale jakákoliv forma exemplárního trestu říká, vy právníci byste asi řekli jako na horní sazbě té sazby. No dobře, tak ale jakmile řeknu slovo exemplární trest, tak tím říkám, že se to vymyká. A tady já v tomhle případě, já fakt nevím, co to je za člověka. A jako kdybyste mi to neřekli, bylo by dobré si to přečíst. Tak já bych to ani nezaznamenal, já nejsem žádný jeho kámoš, nesleduju žádný nítě a podobně. Ale prostě takhle postupovat, tak najednou mám takový pocit, protože já jsem i slyšel o nějakých rozsudcích z Ameriky za věci, které prostě před 10 rokama, když někdo řekl, tak dostal přes držku. No a dneska prostě boom a on je za to odsouzený, že jo. A já, je to možná tím ročníkem, že já tomu nerozumím, těmhle těm novým trendům, ale tady v tomhle případě je-li možná anomálie, že za takovouhle ultra blbost velmi pravděpodobně člověka, který prostě, kdyby jsme stáli proti sobě, tak bych se fakt divil, kdyby mi to takhle jako řekl do očí a teďka jako tady chtěl jako schvalovat to, že tamhle někdo vystřílí kostel nebo tamhle někdo vystřílí ulici, to je prostě úplně nesmysl. Ale dávat za to 6 let, natvrdo, jako ono se to určitě změní, jako já věřím tomu, že budou nějaký odvolání. A to je taky úžasná věc. My se odvoláváme, pak se odvoláváme, zase se odvoláváme, čas běží, ono je to 10-15 let, my o tom furt mluvíme a on to ještě není odsouzený. Ale já prostě absolutně odmítám jakýkoliv výraz exemplární trest. Máme nějaký řád, ten říká, jaké jsou sazby a byl odsouzen na. A pak je teda na tom soudci, aby opravdu dobře zvažoval. A já nejsem tady o to, abych tady ponižoval, já nevím, jestli to byla soudkyně nebo soudce, to není podstatný. Já jenom říkám svůj názor a jakmile se někde objeví slovo exemplární trest, tak prostě tak se mě ježí vlastně. Teda ještě, který mám. Já myslím, Vašku, že skutečně, jak jsi říkal, jestli je to tím ročníkem, já myslím, že je to tím ročníkem, ale v té Americe, že oni si nezažili prostě to zřízení, které jsme si zažili tady my a díky tomu prostě dneska tady vlastně odsuzují lidi za hloupý výroky a snaží se být aktivistický až na půdu, jo. Takže tam dneska, když řekneš All Lives Matter, tak tě druhý den vyhodí z práce, protože si neřekl to správnou barvu. A myslím, tohle nechme zbranou, tohle nechme to. Kluci, Tom chce mluvit. Děkuji, Zuzanko. Lobuju za Toma. Počkej, to tady rozhoduju já, kdo bude mluvit. Děkuji, vy jste, pane, velmi výřičný, ale já jsem chtěl jenom reagovat na Václava, všechny nejlepší. A aby toho nebylo málo, tak zítra mám taktéž narozeniny, tak to spolu zapijeme. To je nějaká nová kádrovací politika u nás, ne? Že můžou být jenom lidi, kteří jsou narozeni v konkrétní den. Ano, přesně tak. Je zítra 19. Ano. No, tak to má narozeniny i moje sestra, tak to je neuvěřitelné. Tak to tak je. Už nejhorší. Tak já se omlouvám, já jsem se narodil blbě, já jsem mají zvláštní. By ti to pro mě nemáme tě rádi. Taky dobrý. OK, pojďme tedy od tohoto tématu k tomu poslednímu, které jsme si pro dnešek vytyčili. A to jsou v podstatě ty zoufalé činy jednotlivců, kteří jsou podle mě už opravdu na hranici svých možností a svého psychického stavu. A asi prostě to není normální, mě to teda obrovsky šokuje, že tady dochází k takovýmhle demonstrativním sebevraždám. Otázka je, kolik sebevražd tady proběhne, aniž my bychom o tom věděli, protože prostě ty lidi jsou zoufalí a nemusí to jít jako ukazovat někde na veřejnost. A to jsou prostě zase oběti, který bohužel musím aspoň za sebe připsat tomu lockdownu a ty současné situaci a tomu, že prostě
tady není dostatečná pomoc pro lidi, kteří jsou opravdu v těžké situaci. Finanční, psychický a tak dále a tak dále. A tohle se prostě strašně podceňuje. My tady neustále mluvíme o tom, že COVID zabíjí. Ano, je to tak, ale zabíjí taky psychika a zabíjí taky nedostatek financí. V Japonsku v listopadu, jsem četl zajímavou statistiku, v Japonsku v listopadu umřelo víc lidí z důvodu sebevraždy, než na COVID. Fakt to tak je. Jo. To je prostě, to je zoufalý obrázek tohletoho stavu a toho, že prostě jsme se zaměřili jenom jedním směrem. A já souhlasím s tím, pojďme ochránit ty rizikové skupiny, jak nejlíp umíme. Ale na druhou stranu musíme si být jistý, že to opravdu ochraňuje, abychom nedělali opatření pro opatření, které jsou úplně k ničemu a poškozují ty ostatní lidi. A za druhý musíme naprosto udělat maximum, abychom pomohli i těm druhým lidem, kteří jsou prostě v zoufalé situaci a v ohrožení života zase z jiných důvodů. A to myslím, že prostě tady vůbec nikdo nedělá, tak prostě takový to papalášský ve stylu průmysl zavřít nemůžeme, protože to by nás stálo strašně moc peněz. Ale nikdo neřekne, podnikatele zavřít můžem. A co oni? Já jsem ve čtvrtek viděl Karla Havlíčka, který říkal v pořadu Máte slovo, říkal, my nemůžeme zavřít průmysl, protože to bychom za 3 týdny neměli ani na výplaty státním zaměstnancům, ani na to, aby jsme si zaplatili zdravotní péči. A ty podnikatele jsou na tom jinak? Ty podnikatele, kteří jsou zavřený, ty osoveče, ty už taky nemají na to, aby si zaplatili doktora, ty už taky nemají na to, aby si zaplatili nájem, aby zaplatili svoje zaměstnance. Oni na to taky nemají. Ale to tady vůbec nikoho z té vlády nezajímá, to považuji za naprosto tragickou věc, že prostě těmhle lidem se absolutně nepomáhá. Tohle je za mě jenom výsledek tyhle ty tragický milný politiky naší vlády. Takhle musím být kritický, tady fakt nemůžu být jako jakkoliv jemnější. Zuzi. Jo, naprosto souhlasím, jako ty jsi to uchopil z těch dalších faktorů. Já jenom ze svého okolí a z okolí jako mě blízkého moc dobře vím, že v našem kraji třeba od ledna už bylo několik sebevražd důchodců, starých lidí, protože prostě nechtějí takhle přežívat, protože neví, kolik já sama mám tu zkušenost, že jo, tím, jak mi umřela maminka, a teda když jste byli u těch narozenin, tak moje maminka by měla v sobotu 20. teda 82, no. A musím říct, že vlastně to vidím na svým tátovi, který v těch 85 mě řekne, hele, já nevím, jestli tady budu rok nebo dva, ale já tady nebudu jako smrdět zavřený. Já chci žít, jo, já ještě chci žít. Ale tady se nejedná jenom o ty starý lidi, kteří jsou fakt frustrovaní, a o tom se nikde nepíše, jo? Ale od ledna tady bylo několik sebevražd u důchodců, ale tady jde i o to, vlastně, co se děje s naší mládeží a s našima dětma. Jo? Že vlastně na základě Jindrotismy poslal jednu tu studii vlastně v angličtině, kterou na základě které já jsem i psala včera, myslím, jsem to dávala na sociální sítě text, ale zároveň byla velice podobná studie na stránkách Reformy, takže jsem to spojila do sebe, jak vlastně, jak degenerativní účinek má to, že ty děcka vlastně už rok izolujeme, jak se to vlastně tím, že se jak kdyby zastavuje jejich, jak kdyby ta vývojová linka, jak to snižuje jejich jako stav střednědobýho jako prožití, jo, délky života. Jo. Nemluví o tom, že nemůžou prožívat kamarádství, lásky, zklamání, školu, prostě jakýkoliv sociální kontakt. Už tak víme, že ta mladá generace, a mnohdy my si tady všichni říkáme, hele, naše dětství bylo lepší, protože jsme lítali po venku, lezli po stromech a opíkali si chleba, když nebyly špekáčky. Jo, naše dětství bylo prostě, jaký bylo. Dětství našich dětí pro mě je nezáviděhodný, protože je strašně zrychlený. To 21. století prostě jede jinak. Ale zase oni se do té doby narodili, nějak se přizpůsobují, ale už tak díky počítačům a sociálním sítím vlastně oni prožívají třeba ty vztahové roviny, ať už přátelství nebo lásky, trochu jinak. Jo. Za nás by bylo nemyslitelné, aby se člověk s tím, komu chce říct, že ho má rád, aby mu buď nenapsal dopis perem, anebo na něho
třeba dělal oči, nebo po škole si dal s ním někde tam sraz, aby si dali svou první pusu. Teďka si to děcka sdělují a rozchází se po Facebookích a po internetech úplně. Mám pocit, že to vlastně ve své podstatě i těm chlapům bere tu možnost, protože vlastně všechno virtuálně, jo, řešit vztah virtuálně je takový jako hodně pošahaný. A my vlastně tady díky tomu lockdownu a díky tomu, co se děje a zavřeným školám, které nikde na světě nejsou, takhle dlouhodobě ani nebyly a teď už jsou všude otevřený, kromě nás a Slováků, my jsme asi opravdu poslední magoři, tak ty děti mají jsou veliký problémy s tím, že v tom meziročním srovnání, to jsem četla tu statistiku, všechny děti stlouzly v průměru 3 až 5 kilo. Nedostatek fyzického. Nebudu mluvit o tom, jak jsou na tom mentálně, zvyšují se počty sebepoškozování, samozřejmě mentální anorexie, bulimie u dívek, ta jede v plném proudu, to je k té izolaci, to je de facto taková věc, která se i pro ty holky v dospívání, kdy začnou chudiny trošku tloustnout, někdy bohužel nabízí a není to vůbec lehký. Linky krizový jsou přetížený. Jo. Malinký děti mají frustrace, že se bojí, zapomene si vzít roušku a rozpláče. Mě píšou ty maminky, jako, co prožívají. Teďka paní psala, jak nabídla před obchodem paní roušku, protože se tam rozplakala, že si ji zapomněla doma. Jo. Jako kam už to posouvá tu lidskou psychiku a tu bezmoc, jo, a to psychické zdraví, jako to potom ovlivní úplně všechno další, jo. A mě, ať už jsou to ti důchodci, anebo ty naše děti a ti dospívající, já musím, mě za ně hrozně smutno, jako mě to fakt strašně sere. Já jenom zmíním tu studii, uvedu ji vlastně jakoby přesně do detailu. V podstatě vědci z University of Washington spočítali, že to zavření školy, nebo škol vlastně veškerých, na 52 dní ovlivnilo 11,4 milionů dětí v Americe a že jim to zkrátilo v součtu dle jejich propočtů jejich životy o víc než 5,4 milionů let. Jo. To znamená každému třeba o pár měsíců v průměru logicky. A i kdyby, ale to je 52 týdnů. No. I kdyby, a tam to bylo ale dní, jo, ne týdnu. To znamená, jako přepočteme si to na ty týdny. To jsou strašidelné čísla. A, no, u nás nejdéle. A problém je, že vlastně spočítali, že i kdyby ten lockdown jako opravdu fungoval se vším všudy, takže by tím ušetřili vlastně těm rizikovým skupinám 1,4 milionu let. To znamená, ani nemyslím 1,3 nebo 1,2. To znamená, v podstatě vycházelo to tak, že za každý jeden ušetřený rok života u té rizikové skupiny obětujeme 4 roky života u našich dětí. Což je tragický. Když se mě zeptáte, já mám děti 3, jestli mám žít o rok díl já, nebo o 4 roky žít díl oni, no tak nebudu váhat ani vteřinu, jak odpovím. Jo? Prostě pro mě smysl života jsou moje děti, ne já, na mě nezáleží. Ale z mýho pohledu prostě opravdu já to třeba vidím ještě, než nám jsou na svým konkrétním případu. Moje vlastně můj synovec a neteř, dcera a syn od bratra mý ženy, tak měli, prostě mají psychický problém, protože můj bratr nebo bratr mý ženy zahynul při dopravní nehodě. A v jejich velmi nízkém věku se prostě měli z toho opravdu jako nepříjemné psychické problémy, zejména ta holčička. A teď vlastně v době, dlouho se na to léčí, teď v době vlastně toho lockdownu se to jakoby výrazně zhoršilo. Výrazně. Jo? U obou dvou, ale jako zásadně. A prostě každý tohle dítě, který má nějaký problém a ty děti si opravdu my to vnímáme jako blbosti, to, co oni vnímají, tohle určitě blbost není, ale prostě každý to dítě má svoje starosti, svoje prostě problémy, tak se jejich psychický stav obrovským způsobem zhoršuje. A znova říkám, kdybychom aspoň věděli, že ten lockdown reálně pomáhá, ale podívejte se na všechny země, a země, které nemají lockdown, tak jsou na tom úplně stejně nejlíp, než země, které mají lockdown. To, no nejlíp, ne? Co se týče uzavření škol, no tak to už vůbec, tam není žádná souvislost, nikde není prokázaný, že by uzavření školy jakkoliv pomáhalo. Jo. Takže my uzavíráme školy, ničíme tím naše děti a reálně tím nepomáháme těm, kterým jako pomoc chceme. Ta pomoc je nula. Takže to je pro mě, to je prostě jako vědomě páchaná sebevražda
prostě na naší společnosti a vědomě páchaný poškození zdraví a života našich dětí. A to je něco, co mě štve jako úplně ze všeho nejvíc. Pro mě je to neodpustitelné. Václave, tvůj názor na tuhle problematiku a na to prostě, v jaký situaci jsou v současné době lidi, ať už děti, nebo dospělí, nebo seniori. Tak jedna hláška říká, že nejhorší je smrt z vyděšení. A to je to, za co chci vinit vládu, politiky, média. A tady bylo, já už jsem to jednou říkal, prostě neuvěřitelný vzedmutí lidí, roušky, šili si, řešili problém. A od nějaké doby my máme denně 7 špatných zpráv. A já neříkám, že nejsou, jako že neexistují. Ale to, jak jsme celou tuto problematiku pojali, tak stále jenom prohlubujeme příkop, totální macochu, do který prostě padáme. A ty lidi fakt jako už jako, je mnoho lidí, kteří fakt nevědí, jak z toho vylézt. Už jenom tím strachem, první mutace, druhá mutace, čtvrtá mutace, vakcíny, bezva, vakcíny nejsou, léky jsou, léky nejsou. Já vím, že samozřejmě veřejnost má právo na informace, ale když tady máme prostě veřejnoprávní kanál, který kdykoliv během dne zapnete, tak tam slyšíte prostě informace o vakcíně. Vždyť spousta těch lidí opravdu teďka je sama doma. Jsou opravdu v totální depresi. My tady používáme slova válka a podobně a neumíme těm lidem nabídnout, a já nevím, jestli je to cukrátko, prostě nějaký vitamín. Místo, abychom říkali, ano, samozřejmě je to velká naděje, prosím, věnujte prostředky po dohodě s vašimi lékaři, používejte prostě C-čko, D-čko, zinek, rybí tuk. Fakt jako je to prostě, jsou tady prostě šance. Tak místo toho upadáme do neskutečné spirály totálního strachu. A strach zabíjí. Strach snižuje imunitu. Jasně. Mně je líto jakékoliv informace o sebevraždě, ale spousta těch lidí. Moje maminka se jednoho krásného dne rozhodla, že už splnila svůj úkol v životě a rozhodla se, že zemře. A zemřela. A teď si představte, že v dnešní době tady najednou slyšíte, co je všechno špatně, a spousta těch lidí prostě to vzdává dopředu. A nejenom těch starších, ale hodně lidí upadá opravdu do velmi těžké situace, ale to by možná Tomáš měl říct, tady vůbec ještě se neděje ta totální ekonomická hrůza, která s největší pravděpodobností, ať už je to inflace, ať už to je ztráta veškerých prostě prostředků na živobytí. Jenom taková obyčejná věta, že zřejmě ty firmy, co přešly teďka na ty home office, no tak už vlastně nikdy nevybudujou ty svoje firmy do té velikosti. Prostě ty místa pracovní jsou zřejmě v trapu. Co budou ty lidi dělat? To budou, jako budou zaměstnaný u státu, ať už zaměstnaný, nebo budou na pracovních úřadech. Jako, a zase, a je to hrůza, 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 a nikoli řešení, řešení, řešení. A selský rozum malého obchodu, paní tam má krejčovství, já si sám nespravím prostě zásadní věci, no a ona nesmí mít otevřeno. A Škodovka jede na plný koule, jaký to mám vysvětlit. Jaký mám vysvětlit, že prostě velká fabrika, kam přijde každý den prostě, a teď si vymyslím číslo, 7 000 lidí, tak je to riziko, jo, ona má testy antigenní, když ta paní by mohla mít taky antigenní testy. Když té paní do té krejčířské dílny přijde jeden člověk za hodinu, prosím tě. No jasně. Já se omlouvám, že jsem trošku emocionální, protože ty sebevraždy, to je vždycky absolutní vrchol ledovce. Ale když těm sebevraždám z tohohle toho důvodu dochází, tak si umíte představit, co ten ledovec dole prostě skrývá za nebezpečí. Takže já bych radil vládě, prostě udělejte všechno pro to, aby se zlepšila nálada. Čau lidi. No. Čau lidi.
Tímhle náladu asi nezlepšíme. Tome, no, protože vládě nejde o to, aby měli lidi lepší náladu, vládě jde o to, aby jejich volební skupina v říjnu, jim to v říjnu přišla hodit. To je prostě alfa omega, podle toho to takhle vypadá. Tomáši, z toho ekonomického pohledu, který je podle mě tady velmi, velmi jako zásadní, tady je dneska čtvrtina lidí v České republice, je tady na nějaký formě, nebo žije z nějaký formy státní podpory. Pravděpodobně, až skončí COVID, tak skončí ta podpora, ale rozhodně nenaskočí takhle hned ta ekonomika tak, jak byla před COVIDem. Co říkáš v takovéhle situaci? Co v tu chvíli nastane? To je velice těžká otázka, ale velice správná otázka, protože čeká nás něco, co tady nikdy nebylo, nikdo to nepoznal. A ne nás, čeká to prakticky všechny státy světa, který nějakým způsobem zvolili cestu lockdownu a že jich hodně a je hodně. Bohužel v České republice ten lockdown je jeden z nejdelších a nejtvrdších. Takže a v součtu s velmi nízkou podporou státu postiženým firmám skutečně ten dopad na ekonomiku je drtivý a bude drtivý a teprve to přijde. Ono to vypadá, že zatím to furt přežíváme, že to bude dobrý, ale ono to skutečně teprve přijde. Spousta míst pracovních je udržována uměle díky různým programům podpory a jakmile tato podpora skončí, ty místa skokově zaniknou a to bude obrovský šok pro všechny, protože to nebude jenom pro zaměstnance, kteří přijdou o práci, pro firmy, které najednou ztratí své zákazníky, protože ty zaměstnance samozřejmě byly přirozenými zákazníky jiných dalších firm a odebírali spoustu služeb a zboží. Ten propad teprve přijde a bohužel, a já už o tom mluvím poměrně často, tady všichni řeší současný stav a nikdo se vůbec nezajímá o to, co bude, až jednou přijde doba post-covidová, protože ona jednou přijde. Já nevím, jestli to bude za 14 dní, za měsíc, za 3 měsíce, za rok, nevím, ale jednou přijde. A já už dlouho volám po tom, aby vznikl nějaký plán toho přechodu z toho útlumového režimu na návrat do plně rozvinuté ekonomiky, protože to je skutečně klíčem pro skutečné přežití covidu. A teď myslím ekonomické přežití covidu, nejsem zdravotník, nebo o tom mluvit. Ale trošku jste mě dostali na jiné téma, protože já jsem chtěl se vrátit k tomu, řekněme, tému psychickému rozměru, který tady máme. Vy jste tady řekli spoustu emotivních příběhů, který zažíváme všichni kolem nás. Ale já jsem ekonom, tak pracuji s číslama a snažím se na věci dívat skrze čísla a skrze celek. A nedávno vyšla na konci února studie Národního ústavu duševního zdraví. Tuším, že tak se jmenuje tento institut. A ta říká, že oproti době před covidem je zde 50% nárůst duševních nemocí u dospělé populace. Z 20% na 30%. To je obrovský skok, neuvěřitelný. Je trojnásobný počet depresí a dvojnásobný počet úzkostí. A bavíme se pouze o dospělé populace. U dětí ta studie zatím není, ale první odhady jsou skutečně několik násobky, protože děti to odnáší úplně nejvíc. Pro ně je to něco neskutečného. Takže to není o tom, že každý z nás zažíváme nějaké příběhy, které jsou někdy smutné, dojemné, některé končí vysloveně tragicky. To je skutečně objektivní fakt, že tenhle lockdown neuvěřitelným způsobem poznamenal psychiku všech. Někdo to snáší lépe, někdo hůře, ale ten psychický tlak je obrovský. A zatím pořád není vidět asi tylko na konci tunelu. Je prostě nenávratnou a když to řeknu úplně natvrdo politicky, vláda nemá důvěru lidí, že by to světýlko na konci tunelu byla schopná rozsvítit. Já naprosto souhlasím, myslím si, že tohle byla skvělá řeč, Tomáši. My ale jakoby pojďme pomalu k dotazům, já jenom, který nám diváci píšou a určitě vyzývám, ještě pište dál, máme jich teda celou řadu dneska, ale snad se tím nějak probereme, ale každopádně pokud vás něco zajímá, tak určitě ještě pište. Já bych začal od toho vlastně trošku od konce. Máme tam dotaz, jestli hrozí měnová reforma, konkrétně na tebe, Tomáši. Já si myslím, že tady je totiž jedna věc, která je potřeba zmínit a ještě předtím, protože měnová reforma to je nějaký jako konec. Jo.
Ale mně se obrovsky líbil vlastně tvůj příspěvek nebo to, co jsi říkal ohledně plánu na to, až vlastně ten covid skončí, na tu postcovidovou dobu, protože to je podle mě něco naprosto zásadního, bez čeho ta ekonomika nemůže existovat a bude to obrovská rána pro všechny a pokud ten plán nebude, tak to bude o to horší. Ale tady nejde jenom o třeba měnovou reformu, což je ten poslední krok. Ale teď si představte jenom to, a to, o tom jsem přesvědčený v momentě, kdy tady máme zaseklou bilionovou sekeru, že prostě přijde inflace a zvýší se prostě úrokový sazby. A teď všichni ty lidi, kteří mají hypotéky a mají prostě fixaci na 1, 2, 3 roky, já nevím co, a platí dneska prostě 1,8, 1,9, tak najednou z té hypotéky nebudou platit 1,9, ale budou platit třeba 6,5. A to vám garantuju, že drtivá většina lidí nebude schopná ufinancovat. Jo? A najednou všechny ty hypotéky popadají a může to tady prostě vyústit v nebetyčnou obrovskou ekonomickou krizi. Tome, tvůj ekonomický pohled na tohleto. Já tady budu velice konkrétní. Neumím predikovat, jestli bude měnová reforma, ale rozhodně se k ní právě teď děje první, ale už druhý krok. Prvním krokem je skutečně vznik toho obrovského dluhu, který, jako řekněme, je z více 1 bilionu korun. To je něco neuvěřitelného. Ale tím druhým krokem, o kterém si mluvíte, je současný návrh novely zákona o ČNB, Zuzana určitě to ví z parlamentu, kde je jedna část, kterou tisk nazval finanční bazukou, nebo peněžní bazukou. A ve velmi v kostce to znamená, že si centrální banka bude moct na trhu zpětně nakupovat dluhopisy českého státu. A tím dojde k něčemu, čemu se říká odborně měnové financování, laicky tištění dluhových peněz, které nejsou kryty ničím jiným než dluhem. A dluhové peníze jsou ve své podstatě nekonečné, můžete jich natisknout, kolik chcete. A my skutečně budeme v tu chvíli vlastně v naprostém područí nikoli ekonomického diktátu trhu, ale řekněme diktátu české vlády a ČNB, kolik takovýchto dluhových peněz natisknou. A teď je otázka, kdo v té vládě bude a jak rychle bude tisknout. A jestli bude tisknout rychle, tak to skutečně skončí měnovou reformou. To je realita. Ale a když jste tady odchodovalo... To bude nějaká záchranná brzda v podobě zdravého rozumu, ale zatím ji nevidím. A když se tady rozpoutala obrovská krize kolem toxických aktiv, nekrytých hypoték a podobně, tak to šlo fakt nic a boom a najednou prostě krachovaly velké banky, Lehman Brothers a nevím kdo všechno a všichni byli překvapení a spousta lidí přišla o prostředky, které měli v penzijních fondech a podobně. Takže evidentně jako načištění peněz, který tady hrozí, který nebudou krytý ničím, tak to je fakt teda masakr. Já, Vašku, ty jsi pracoval v bance dlouhou dobu. Přece ta situace, teď je to opravdu tak, že byla tady nějaký jako ekonomický růst delší dobu, spoustu vlastně přebytku peněz, díky tomu klesly ty úrokové sazby opravdu až na historický minima, takže 1,7, 1,8, ale prostě uvědomme si, že v momentě, kdy opravdu je tady 30-letá hypotéka, skončí ta fixace a prostě přijde inflace a ten úrok najednou z 1,9 naroste na 6,5, no tak to přece vyústí v to, že spousta těch hypoték popadá, ale to bude problém i pro ty banky. No bude, ale zatím je ta situace taková, že mezi občanama je stále spousta peněz. A teďka banky samozřejmě reagují podle toho, jaká je poptávka. A když ta poptávka je a ty reální peníze existují, tak samozřejmě furt věří, protože kdyby to nedělala jedna, tak to dělá druhá, takhle to prostě poběží. Ale samozřejmě, co se stane, až tady prostě dopadne ta situace tak, že najednou ty lidi opravdu nebudou schopni splácet. Jednali se o byty podnikatelské, no tak dobře, ale pak tady jsou lidi, kteří se mladá manželství, a nejenom mladá manželství, že? Ty se normálně zadlužují a najednou nebudou mít na splátku hypotéky a co, tak co tý bance hodí zpátky, že jo? A kam budou bydlet? No, nečeká nás z tohohle pohledu, podle mě nás nečeká nic moc dobrého, taky my ty banky, já jsem to už říkal minule, myslím, nějak moc teďka neslyšíme, že by příliš mluvili. No. Tak pojďme od ekonomiky. Je to souhlas, ale ono to, pozor, jo, to bude mít, ta ekonomika bude mít dopad na všechno ostatní, včetně
včetně toho psychického zdravotního stavu a tak dále a tak dále, protože fakt jako se nedostaneme do hezký situace a naprosto opravdu jako jsem přesvědčený, že pokud nebude tady existovat plán, co v té době po covidový, tak to nedopadne dobře jako ekonomicky a bude z toho obrovský problém. Máme tady komentáře, nebo respektive to jsou spíš komentáře než otázky. Jirka Vepřek, venku na ulici roušku nenosím, nic na tom nebudu měnit, státních policistů jsem potkal spousty a bez problémů, městská policie tam má problém vždy, když mě míjí. To je to, co jsme říkali, prostě používat ten rozum, radši prostě tomu člověku říct, ale zkuste si to nasadit, nebo něco, jste tady mezi vám, jste tady, jsou tady další lidi a tak dále. Já s tím naprosto souhlasím, prostě daleko lepší by bylo prostě rozumně ty lidi upozorňovat, než tady dělat nějaký drastický zákroky. Jindro. Ano. Je tam dotaz přímo na tebe. On se několikrát zopakoval jenom od Escape Room a ten se týkal právě tvýho právního pohledu. Zkus si tam najet, tam to bylo nějak... Ohledně té soudní ochrany? Ano. No tak v podstatě samozřejmě ta situace je tady taková, že pokud nenosíte respirátor, tak prokážete svoji totožnost, tak buď to strážník to může vyřešit v rámci blokové pokuty. Pokud vy s tím nebudete souhlasit, tak musí postoupit vlastně zápis o tom jednání do správního řízení a v rámci správního řízení vám může být a pravděpodobně bude uložena pokuta. Následně samozřejmě se můžete obrátit na soud, aby přezkoumal rozhodnutí v rámci tohoto správního řízení. Vřele bych doporučoval právníka. Problém samozřejmě je, že v tu chvíli jako vás to bude stát čas, bude vás to stát peníze za právní služby, ale z mého pohledu samozřejmě ta možnost obrany tady je. Máme tady už dva rozsudky, které soudy vydaly, že vlastně nouzový stav byl vyhlášen protiústavně, v rozporu s ústavním pořádkem České republiky. Já se s tím naprosto ztotožňuji, je to tak, ty soudy mají v tom samozřejmě pravdu. Znamená, veškeré opatření činěné v rámci nouzového stavu jsou dle mého názoru v současné době v rozporu s právním řádem České republiky. A kdyby zítra všechny restaurace a obchody a všechno otevřely, tak samozřejmě problém bude v tom časovém rozložení, protože dostanou tolik pokut a tolik exekucí, než je to položí dřív, než to u soudu vyhrajou. Ale reálně prostě proto neexistuje právní základ. Ty rozhodnutí tady už jsou dvě, od dvou soudů, naprosto na sobě nezávislej, potvrzuje to celá řada právníků. Prostě ten nouzový stav není vyhlášen v souladu s ústavním pořádkem České republiky. Takže ta možnost ochrany tady je, bohužel, a to je zase jiný téma, s ohledem na rychlost právního systému v České republice, prostě než se něčeho domůžete, tak vás to bude stát víc peněz a víc času, než kdybyste tu pokutu zaplatili. Takhle to je, říkám to realisticky, natvrdo, jak to funguje. Ale prostě v právu jste vy. Otázka, jestli vám to k něčemu bude. Můžu se chopit já jednoho tématu? Určitě vás, ale samozřejmě budu rád. Úplně na to. Díval se někdo z vás na Wikipedii na slovo pirát? O piráti? Možná by to stálo. Jo, ta Wikipedie je taková zajímavá encyklopedie, která se i jako tvoří lidma, že jo? A tam je prostě přesná definice pirátství. A tak teďka, když tady sleduju, že jeden dopis, teda jeden příspěvek, že údajně piráti mají už postcovidový plán na postcovidovou dobu a přípokoják pro dva lidi je nepříslušný luxus. To znamená, že cílem pirátů je krást byty lidem, které jsou rodinné. Tohle si opravdu tato generace mladých politiků myslí. To je absolutně nepřípustný si hrát na Pána Boha, který neví nic o tradici historii, neví nic o tom, jak lidi získali svoje byty a snaží se technokraticky nějakým infantilním rozhodnutím řešit, a teďka co? Řešit bytovou politiku ve velkých městech? Nebo řešit neadekvátní majetek, na který oni si nikdy třeba nevydělali? Já jak vidím, to, mimochodem, můj bratr mě přivedl, přečti si prostě Wikipedii, co je pirát. Já proti takovýmhle pokusům o loupež za bílého dne
o hru na majetky a teď se všichni musíme nějak uskromnit, protože ne, tak to fakt ne. A to je taky jeden z důvodů, proč já jsem se reinkarnoval co by politik. Protože a mnoho mých mladších kamarádů mě úplně nerozumí, že tohle je ono. Já si opravdu myslím, že prostě pirátská ideologie je z hlediska tradice této země naprosto škodlivá. A proto, a my v Praze to vidíme, že jo. A nejhorší ale je, že samozřejmě to pirátství je tak jako cool, sexy, mladí lidi přemýšlej, no jasně, koho jiného než piráty, protože tam to jsou všechno ty vojetí politici a to jsou, tam ten říká všetci kradu a on už je u moci 8 let, takže všetci kradu furt, nebo kdo kradu. Já prostě si myslím, že pojďme se chovat racionálně a já teďka opravdu vyzývám občany, prosím vás, přemýšlejte selským rozumem a volte. A máte na to svatý právo, tak používejte selský rozum a volte podle svého svobodného názoru. A jeli ten svobodný názor je, že, a já teda už nemám čtyřpokojový byt, ale měl jsem čtyřpokojový byt, byl jsem sám, ještě jsem neměl rodinu, tak kdyby ke mně přišla pirátská hlídka a teď mě ten byt sebrala, tak to bychom byli jako v těch minulých dobách, kdy byly uliční výbory a ty rozhodovali, jestli můžu dostat cestovní doložku na cestu do Jugoslávie. Sorry, ale takhle opravdu já jsem u toho věku. Takovýhle život já nechci opakovat. Když jsi teda u tohohle, tak tam já se taky dostávám vždycky jako do takové té spirály emocí, protože já vedle ní ještě navíc sedím, takže pro mě je to úplně uvěřitelná zůvěřilost. Jako... To máš za trest, ne? To jsi tam někoho musela naštvat. Ne, tak já jsem, nás nesesadili jako klub, že jo, a Vašek je na jednom tam konci ramene a já mám vedle sebe jako matka opatrovnice nejmladšího piráta Františka Kopřivu. Vždycky říkám, Františku, kdybych byla tvoje máma, tak dostaneš zleva zprava, hele. Ale on mě má nějakým... Nebuďme osobní. Ne, on mě má nějakým způsobem rád, jako to je v pohodě, on ví, že se mnou je aspoň někdy sranda, když nenadávám jim. Ale přesně to, co jsi říkal, Václave, ty v té Praze, jo, ať už co se týká toho zjišťování, kolik máš bytů a kolik jich pronajímáš, ať už k tomu, že vlastně daň z nemovitosti v Praze Piráti zvýšili o 100%. A v této době... V této době, já vím, daň z nemovitosti prostě... o 100%, ale počkej, víš kam tě to chtějí použít? To já jsem si tady tohle rozpitvala a ty peníze z těch daní, to nepůjde na zvelebení města, to půjde na podporu festivalu Tvůrčí Afrika. Já nevím, chceš k tomu normálně slyšet něco víc? Ale to je tak blbý. A nebo dokonce ústecká tady je pirátka, která je zastupitelkou, tak chce zabavit nevyužité nemovitosti, to znamená, pokud je vlastní, že ale nevyužíváš, zabavit nevyužité nemovitosti státem, do kterých by nastěhovali bezdomovce a migranty. No. Chce vedoucí pirátů v Ústeckém kraji Kateřina Stojanová. To, co chtějí dělat se starými lidmi, kteří nikoho nemají, to asi nebudu číst. Winston hromadné hroby. Vypadá to, že se přestanu bát covidu a začnu se bát pirátů jenom. Já už se jim budu dávno. Winston Churchill kdysi řekl, že kdo ve 20 letech není komunistou, nemá srdce a kdo ve 30 letech zůstává komunistou, nemá rozum. Ano. Myslím, že to je naprosto dokonalá věta, která hovoří o všem. Ale lidi to nevnímají. Jestli chceme, aby nám tady vládla SSM verze 2.0, prosím, jako to si ti lidi musí rozhodnout sami. Já obecně říkám větu, kterou jsem si myslela, že nikdy v životě nevyřknu. A já jsem to říkala, i když jsme měli teďka krajský sněm a jednání online s lidma, mýma s členama z kraje, že pokud by po Babišovi přišel premiér Bartoš, tak budou, a já to nemyslím vůbec vtipně a vůbec rozhodně nikdo mě nemůže podezírat z nějakého pozitivního vztahu k panu Babišovi, ale pokud by Bartoš byl premiérem, tak budeme ještě vzpomínat na Babiše. Tak pak nedělám srandu. My už si to tady v Praze říkáme, že jo? Já co by největší kritik Adriany Krnáčový, tak dneska říkám po působení pana Hřiba, tak říkám Zlatá Krnáčová. Zlatá Krnáčová. Pojďme věřit voličům.
Ale musíme, no ale zároveň ty voliči si musí uvědomit, že prostě oni utvářejí tu budoucnost českého státu, prostě to, kam budeme směřovat, to je prostě rozhodnutí, který udělají lidi v říjnu a ty politici budou hrát jenom s těma kartama, který jim lidi rozdají. Byla tady otázka, jestli, která s tím souvisí, co s eurem, jestli euro ano nebo ne. Já myslím, že za Trikoloru je to jasný. My jsme prostě absolutní odpůrci eura a pokud bychom se měli jakýmkoliv způsobem podílet na vládě, no tak v životě nebudeme sedět ve vládě, která bude být jenom uvažovat o euru. Jo? Takhle to prostě je. To je prostě alfa, omega, no go. Já tady vidím jeden dotaz, který je samozřejmě na nás, na mě a na Tomáše. Proč máme dlužní úpisy Číny? Dlužní úpisy Číny jsou normálně obchodovatelný nástroj. Nemáme ho jenom my, má ho celá řada zemí, stejně jako celá řada zemí má dlužní úpisy, pochopitelně naše, respektive dlužní úpisy, hlavně třeba Ameriky a podobně. V tomhle nehledejte politiku, to je prostě otázka práce s financema. Nebo to mýlím se? Říkáte to naprosto přesně, Václavé. Dokonce je to i tak, že každé banky, včetně centrálních, mají předepsáno, jaký poměr mají mít jak rizikových aktiv. A čínské dluhopisy, což je vlastně jedna z nejsilnějších ekonomik světa, mají velmi dobrý rating a tím pádem jsou velmi žádaným instrumentem na finančních trzích. Tak to skutečně není politika, to je prostě systém bankovní. Mimochodem, jenom abyste viděli jednu takovou pikantérii z minulosti, tady jsou takový ty agentury Moody's a já nevím, jak se všechny jmenujou, které vydávají ratingy. Tak týden před zahájením velké krize dávali obrovský rating islandským dluhopisům. Jasně. A potom vinili banky, že si ty islandské dluhopisy pořídili, protože to byl totální propad. Totální. Vřele doporučuji film Sázka na nejistotu. Tam je to nádherně popsané, jak tam ty ratingové agentury solili Ačka horem dolem, protože říkali, když je nedáme my, tak je dá konkurence. No ale mimochodem to je taky jeden z důvodů, proč se přestalo mluvit o řeckých problémech finančních, že? Protože spousta řeckých dluhopisů je vlastně na německýma a francouzskýma bankama a kdyby Řecko zkrachovalo, tak to bude mít secakra těžký dopad na francouzské a německé banky a na celou jejich ekonomiku. Takže najednou, ne že by řecký problém zmizel, on nezmizel, už se o něm nemluví. Jestli můžu, tady je jeden dotaz od pana Petra Krále, co říkáme na Hamáčkovou kampaň, zůstaňte doma, noste respirátory. Nic. Tady je kampaň využitá nebo nevyužitá, která běží od března loňského roku a ta se jmenuje Reálná nemoc. Tohle prostě takhle je COVID. A cokoliv se ke COVIDu říká, tak má být formou kampaně. To znamená vitamíny, jabka, ořechy. Jo, prostě tohle je kampaň. To znamená, kdyby stát investoval do tohoto, věřím, že by udělal dobře. Ale já jsem velký zastánce investic státu do komunikace směrem k občanům. Stát má povinnost vysvětlovat a informovat. Jinak mu občan nerozumí. Velkým investorem mediálním britská vláda, nebo byla britská vláda. Když si jenom vemte, kolik peněz bylo přiděleno na to, aby občan byl informován, zda Brexit ano, nebo Brexit ne. A jako jasně, kampaň dobrý, ale kampaň, když tady meleme o rouškách takhle dlouho, nebo o respirátorech, já nevím, jestli jsou to dobře utracené peníze, já už vůbec upřímně řečeno, mě to nezasáhne, protože já si skoro myslím, že už tady, a teďka budu opravdu velmi odvážný, že 70% lidí má úplně jasno v tomhle. 70% lidí ví, k čemu to je, ví, že se musí chránit, ví, že musí chránit svoje příbuzný. Mimochodem, to je jedno z nejslabších míst, že mnoho lidí nosí roušky pod kuratelou zákona na ulici, no a pak se vydají ke svý babičce a ke svýmu dědečkovi a ty roušky si nevezmo. Přesně naopak by to mělo být. Jo, no jasně. Na ulici dýchat? Přesně tak. Jo, a já jsem dneska zažil samozřejmě taky takovou scénu v tramvaji, no to, jako mě, tam byla babička, která si to stahovala
že to neudechávala. Já jako v tomhle tom prostě není dobrý názor ani špatný názor. Je hodně, hodně selského rozumu, ale z hlediska téhle kampaně a lidskost, přiznám se, že je mi to ukradený. Já jenom bych chtěl věřit, že prostě dělají vše pro to, aby komunikovali srozumitelně, aby to bylo dobře zacílený a aby to těm lidem dalo odvahu. A nejsem si jistý, já teda vůbec o té kampani, ale jestli kampaň má, jako, protože mě marketing živil dlouhá léta, zůstaňte doma, noste respirátory. To je fakt teda povedený. To teda klobouk. Hlediska posílení imunity úplně super. No, já k tomu ještě dodám, to mě zaujalo, já mám obecně jako Ondřeje Hejmu ráda, mám ráda jeho pohled a názory a teďka byl kterýsi den, teďka úplně nevím s kým, byl na XTV u Xavera a vím, že Xaver je jeden z těch lidí, který jako má ty obavy, jo, má nějakým způsobem ten strach, já to nikdy nějak nehodnotím, jako každý z nás je, jak jsme říkali, z jiného těsta, každý má tu psychiku a to vnímání prostě jinak, ale nikdy by mě nenapadlo nějakým způsobem zneucťovat člověka, který má jiný názor a mám mezi svými přáteli lidi, který vím otevřeně, že se bojí a ten strach prostě mají a mají jiný pohled tady na ten vývoj situace. A já to respektuju, oni respektují mě. Ti, co to nerespektují, tak už asi nejsme možná kamarádi, ale určitě ne z mého popudu. Ale chtěla jsem říct, že ten Ondřej Hejma a právě se bavili o médiích, o té medvědí službě, kterou dělají. A zase nechci paušalizovat, házet všechny do koše, ale on řekl jednu fakt takovou věc, která je nadřeň a je vlastně hrozně pravdivá. A on říkal, pamatujete si, že by vůbec někdy v televizi, ve zprávách ukazovali pacienty na jipce, kteří umírají na rakovinu? Nebo že by vůbec v televizi ukazovali lidi, kteří umírají? To se přece nikdy nedělo. A smrt je přece smrt, ať je jakákoliv, z důsledků čehokoliv. A jak je možný, že teďka těm starým lidem, jak je možný, že ve zprávách, proč to dělají, jaký to má vzkaz? Mějte ještě větší strach? Stáhněte se do ulity, zblázněte se? To je skutečně... To je normální hyenismus, jako. To, a nemáme dále. To je skutečně snaha lidi vidět si, ale já bych rád navázal na ten dotaz taky ohledně kampaně, protože já mám úplně jinou myšlenku o kampani, kterou by měla vláda vést pomocí médií. A přivedl mě na to můj dobrý kamarád, který je záchranářem. A on mi říkal, já jsem si to potom ověřoval na jejich místech, že drtivá většina covidových výjezdů sanité, jsou lidé, kteří ve skutečnosti nepotřebují nemocniční péči, ale jsou natolik vyděšení, že ani nebude místo, nebo nevědí vlastně, jak poznat, jestli jejich stav váží nebo není. Takže kdyby místo toho, aby vláda řešila respirátory a zůstaňte doma, komunikujte tímhle způsobem, hlavní lidem říkala, když už toho covida máte, jak se dá poznat, že jste skutečně ohroženi nebo nejste, kdy máte zavolat tu sanitku, kdy nemáte, co máte dělat tehdy a tehdy, aby lidi byli informovaní, že lidi se hlavně bojí. A to je výsledek té mediální masáže. Lidi se bojí. Bojí se, že na ní nebude lůžko v nemocnici, že se na ní nedostane včas lékařská péče. Přirozeně lidsky se bojí a vláda to jenom utvrzuje tím vším, co dělá. Místo toho, aby lidem nabízela informace, jak situaci řešit, pozitivně řešit, tak ji dál jenom děsí. Ale přitom bez jakýkoliv posměchu, pejorativnosti, čehokoliv, zdravotní systém odvádí obrovskou službu. Samozřejmě. Obrovskou. A místo toho, aby občané věděli, že odvádí obrovskou službu, tak jsou těšení těma skoro si troufnu říct poplašnýma zprávama.
Víte, já vždycky, protože nejsem samozřejmě odborník na všechno, tak se vždycky snažím čerpat od těch opravdu nejznámějších odborníků světových, lidí, který prostě v té oblasti něčeho dosáhli, mají něco za sebou, hlavně lidi, kteří jsou skutečně nezávislí. To znamená, ne nějaký spolupracující někde s vládou, protože na ně už je vytvářený politický tlak, aby říkali něco jiného, než si myslí. Tak když se podíváte prostě na nejvýznamnější epidemiology světa, který prostě je takový ten hub, je nejvíc University of Stanford, tam je nějaký John P. Ioannidis a Jay Bhattacharya, případně náš profesor Beran, všichni unisono říkají jednu věc. Je to viróza. Těžká viróza, velice nakažlivá viróza, ale je to viróza. A proti každý viróze je nejlepší zbraní silný imunitní systém. Proti každý viróze na světě. A místo toho, aby prostě tady jela kampaň na posílení imunitního systému, na opravdu jakoby zásadní pravidelný užívání zinku, vitamínu D, vitamínu C, klidně to i zaplatit ty rizikové skupiny. Já jsem úplně pro, protože to bude super investice. O to míní, jakoby životu ztratíme. Tak už teď. Tak tady nic takového neběží. Já vyzývám lidi, pojďte se podívat na můj Facebook. Publikoval jsem tam studii na lék Ivermectin. Prostě v profilaxi neustále se někde čte, že nejsou studia, že musí být hotový klinický studie. Je to prostě nás čistá lež. Bylo provedeno přes 46 studií na víc než 15 000 pacientů. V profilaxi, tedy v prevenci, když to budete brát preventivně, ještě předtím, než se vám něco stane, tak Ivermectin v kombinaci se zinkem a s vitaminem D má snížení smrtnosti v průměru 89%. Jinými slovy, kdybychom to nasadili ve velkým, tenhle ten lék, který nikomu nikdy nic neudělal, požilo ho na planetě 3,5 miliardy lidí, takže zase jako, když budete číst někde, že jsou nějaké rizika a podobně, to je absolutní lež, tak prostě 9 lidí z 10 zachráníme. Takhle to je jednoduchý, takhle na placáka to tady říkám. Ty informace jsou naprosto jednoznačný a jasný a prostě celá ta věc je o posílení vlastního imunitního systému. Poslední věc, kterou k tomu řeknu, zase znova poukazuju na věc, která neproběhla médiama, mám ji na svém Facebooku. Existuje člověk, který se jmenuje Geert van der Bosche, což je člověk, který dělal celý život ve vakcinačním biznisu. Je to člověk, který vyvíjel vakcíny, který s nima pracoval a který je zastáncem vakcín. I dneska je zastáncem vakcín a je pro vakcíny, tvrdí, že to je prostě přínos. Není to žádný popírač. Ten jasně tvrdí, že je prostě obrovská chyba vakcinovat, masově vakcinovat a očkovat v průběhu té pandemie, preventivní vakcínu. To je strašidelná chyba a že vlastně dochází k takzvané suboptimální reakci imunitního systému na tu nákazu, že je to prvotní příčina toho, proč se vyvíjí agresivnější mutace. Stále horší, agresivnější a nakažlivější mutace. To, že očkujeme v průběhu pandemie. Vyzývá člověk, který je zastáncem vakcín, opravdu významný, pracoval u Billa Gatese, který ho půlka popíračů vakcín nesnáší, on u něj pracoval a prostě je zastáncem těch vakcín, tak on jednoznačně vyzývá a říká zastavte vakcinaci, protože si tím zaděláme na obrovský problém. Krátkodobě to pomůže, zachrání to pár lidí, ale dlouhodobě tady vytvoříme daleko agresivnější mutace, které budou ještě daleko nebezpečnější. Ty prostě je to fakt jako složitý problém a není to tak jednoduchý, jak to mainstreamové média prezentují. Zuzi. Jindři, hodně lidi píšou, co sledují, já jsem se to snažila číst, pořád porazuju ty svoje čtecí brýle, chtěla jsem na sebe zareagovat, asi bychom měli být stručnější, víš, ať stihneme ty dotazy. Já tady mám jenom od Escape Room ten dotaz a na něho pak navazuje i jiný, ale chtěla jsem se vyjádřit, Saprlo, to je ještě k tobě a asi jsem ztratila nit, jak jsi mluvil, tady o tomto. A ten dotaz je, dle vašeho cítění je v parlamentu někdo ze SPD, kdo půjde názorově s trikolorou do voleb 2021. Já bych k tomu, protože ono to, mě to hodně lidé píší i na těch sociálních sítích o tom spojování a takhle, takže já bych k tomu chtěla říct následující. Já jsem velmi ráda za to spojení se svobodnými a se soukromníky a my jsme jasně řekli, že jsme otevření všem uskupením, který mají pravicový smýšlení, ať už je to chcípl pes, ať už je to, jo, kdokoliv třeba, já nevím, patrioti,
těch stran je spoustu, stačí, jako my opravdu bychom rádi to pravicový spektrum nějakým způsobem združili, ale co se týká toho SPD, které mi tady neustále jako o něm lidi píšou. Samozřejmě, že v SPD jsou poslanci, se kterými lidsky naprosto běžně komunikujeme. Já, když tenkrát ji chtěli vydat, tak jsem se zastávala Karly Maříkové. Já se zastanu každého, když budu mít pocit, že je vůči němu nějakým způsobem řešeno bezpráví a nebudu nikdy v tuto chvíli řešit, jestli je z té či oné strany. Nicméně, ta situace s SPD se má následovně, ať to ti lidé nepíšou nám, já jim vždycky říkám, napište to na druhý konec lana, protože když oni chtěli podpořit vyvolání mimořádné schůze a když mají jakýkoliv dobrý bod, tak Trikolora nemá problém podpořit cokoliv, co je správné, ale když jsem vlastně přišla s tou žalobou, kterou tady s pomocí Jindry jsme vypracovali a jak říkám, ústavní právní Koudelka řekl, že je to pregnantní žaloba, že by tam nezměnila ani slovo a spousta lidí, kteří ji viděli, tak se k ní opravdu vyjadřovali, jako že je naprosto nejlepší. A já jsem s hrůzou zjistila od právě poslanců ze SPD, že by mi to rádi podepsali, ale oni to dostali zakázáno. Jo, žádný poslanec z klubu SPD nesmí. Samozřejmě ty důvody, co by se stalo, kdyby podepsal, tak to oni už sami ví za sebe, buď by nebyli na správné kandidátce, anebo je tam něco jiného, protože tam je poslušnost na prvním místě. A jako je tam určitě spousta lidí, která je názorově nakloněná, ale jo, jak říkám, mohli jsme podat žalobu, nicméně potřebovali bychom tam ODS, ta to nepodepíše nám s Václavem principiálně, tím mají i tu od pana senátora, která ale zdaleka nedosahuje těch kvalit, ale u toho SPD oni nám to nepodepíšou a dále, jak chcete komunikovat, jako v takové chvíli se máte spojit. Jo, já souhlasím, že ta situace, tyhle volby jsou naprosto zásadní pro nás, ale jak se mám začít dialog s člověkem, který na první dobrou řekne, že udělá maximum pro to, aby nás zničil. Jo? A toto je fakt jako nutné už pojmenovat, protože mě to celkem nebaví, to jeho neustálý vyhrožování Trikolory. A to je fakt, který je a který klidně řeknu kdykoliv a kdekoliv a zopakuji. Takže jenom chci říct, že ty dotazy, jako spojte se, já chápu, proč to lidé takhle cítí a takhle smýšlí, ale opravdu chyba není na naší straně aparátu. Václave, ty jsi chtěl ještě k tomu něco dodat. No, mě tady strašně zaujal dotaz pana Zdeňka Krejčího. Tak se oprostěte od osobních antipatií a spojte Trikoloru s SPD, Volný blok, PS, Landa a td. A tahle síla už přece musí něco zvládnout, milovat se nemusíte. A teď, ale teď začíná i to všechno. Já myslím, že z tohohle konec konců teďka projev nebo interview pana prezidenta Klause, ať už na CNN Prima News nebo na Frekvenci 1, úplně jasně naznačilo, protože toho člověka myslím, že mnoho z nás si nesmírně váží. A on říká opravdu státnické věty. To je prostě rozdíl mezi těma, co dělají jenom politiku a těma, co jsou státníci. A v tomhle je ta cesta. Tady je opravdu mnoho sil, které naprosto jasně odmítají současný stav, který je vedený opravdu téměř až totalitně. To je jeden bod. Moderně se tomu říká. Další věc. Máme tady politické naděje do dalších voleb, které říkají absolutně pro mě teda strašlivou větu Piráti se Stanem. Mimochodem, já jsem se Stanem spolupracoval, to byli naši partneři, když jsem ještě tenkrát zakládal a byl jsem v topce. Mě to překvapuje, jo? To je podle mě chytristika. Ale znovu připomínám tu Wikipedii, aby si oni přečetli prostě jak tu definici toho Piráta. A proti tomu jakási trojkoalice, která vlastně jeden chce EU, druhý nechce EU,
Jeden je křesťansky laděný, druhý chce prostě sňatky úplně změnit a podobně. A já si prostě myslím, že pan prezident Klaus to říká jasně. Ta doba opravdu je teď a síly by se měly začít jaksi dávat dohromady proto, aby bránili tradiční konzervativní pravicovou politiku. A tady nikdo toto nebrání. No my. Výjima v tuto chvíli z politických stran. No. Naše dohoda Trikolora, Svobodní a Soukromníci. Ano. A pak je ta občanská strana věci. A to je prostě ten boj proti tomu totalitárnímu systému, který tady se zavedl. Mm-hmm. A já doufám, že prostě jednou se třeba tyto formace někde potkají. Jo? Jako to není tak, jako že musíme být všichni jako naskládaný někde. Ale myslím si, že tady je spousta lidí, kteří na toto koukají a mají vysoká očekávání od nás, od těch druhých a tak. A teď jde o to, jestli prostě budeme jako jednotlivé formace a celek schopni ta očekávání naplnit. A já věřím tomu, že prostě jak se přiblížíme k volbám, tak lidi buď nás odmění, nebo nás neodmění. Takhle to je prostě. No. Buď budou cítit, že to chtějí, nebo budou cítit, že jim prostě ten útlak a budoucnost s tím, že teda tři pokoje pro dva lidi neexistují, no třeba jim to bude vyhovovat. Mně ne, já si prostě tu Wikipedii fakt čtu pravidelně. Já za sebe, já jsem samozřejmě člověk, který se netají tím a celý život jsem se netají tím, že jsem velkým obdivovatelem pana ex-prezidenta Klause, takže mě jeho projevy prostě vždycky dávají obrovskou hlavu a patu a jsem jich velkých zastánce a chtěl bych to jednou mít tak jako on, to by byla, nebo takhle aspoň z polovičky tak jako on, to by byl můj životní cíl. Ale já za sebe, já jsem člověk z biznesu a já vždycky říkám, že prostě člověk nemá hledět na osobní vztahy, empatie, sympatie, antipatie, prostě v momentě, kdy je tady opravdu jako velký, významný vnější nepřítel, tak je prostě za mě povinnost těch lidí se spojit a jít proti němu. A já bych byl první pro to, aby se to opravdu združilo na maximálně široký platformě a prostě všechny tyhle ty věci, které nás rozdělují, dát na stranu na tu dobu, než prostě tohleto přejde a než se dokážeme zbavit tohleto vnějšího nepřítele, kterým je prostě reálný ohrožení naší ekonomiky, naší demokracie a našeho stylu života, ve kterým žijeme. Na druhou stranu je potřeba říct, a to tady myslím naťukla Zuzka, správně to řekla, abyste mohli s někým spolupracovat, tak ta vůle musí být na obou dvou stranách. Takhle je to jednoduchý. Já myslím, že určitě Trikolora není tou stranou nebo tím hnutím, která by to blokovala, která by říkala, ne, my s těmahle nepůjdeme. Takhle jsme se nikdy nezářili, nikdy jsme tímhletím způsobem nemluvili a nikdy jsme prostě se takhle nevyhraňovali. Jsem se i několikrát snažila o ten dialog. Jo. Prostě pokud ta snaha není z druhé strany, no tak jako máte jako s láskou. No. Když chcete zbalit holku a ona nechce, no tak jako máte smůlu. Tak to prostě je. Tak to je. To je dobrá pointa. Já bych u ní zůstala, ať zůstaneme u té lásky, to je takový hezký slovo na závěr. Spousta těch věcí se dá přirovnat opravdu jako k normálnímu běžnému životu. Ty věci jsou jednodušší, než se zdají, jenom prostě na tom člověk musí takhle uvažovat a proto já právě vždycky třeba na svém Facebooku dávám ty citáty toho Voltaira, kdy má nádherný citáty a třeba k ženám má krásný citát, že jediné tajemství, které umí udržet, je jejich věk. Vidíš, tak to já vůbec neberu jako tajemství. Ale každopádně myslím si, že vždycky opravdu tyhle ty přirovnání se dají velmi rychle najít a já třeba vždycky jsem říkal prostě hospodaření státu jako hospodaření rodiny, tak to prostě je a je třeba nad tím takhle uvažovat a nechránit jenom ten stát, ale i ty soukromý budžety. Můžu taky ještě něco k tomu říct? Povídej, Tome. To mi měj závěr, jo? Zatím ještě ne závěr, jenom jednu myšlenku k tomu případnému spojování. Já bych samozřejmě byl taky velmi pro, ale je tady jedna obrovská překážka, a teď ani nemluvím na straně politiků jednotlivých stran, kde se to spíš týká osobních ambicí, ale na straně občanů, voličů, a to je nedůvěra.
Ne obrovská nedůvěra ve společnosti, ale taková, jaká tady nebyla, takhle já ji nepamatuju, ale já jsem ještě relativně mladý člověk, ale skutečně obrovská nedůvěra. A já vždycky říkám, kdyby v dnešní době přišel spasitel, tak mu lidi nasadí respirátor, zavřou ho doma a nikdo mu neuvěří. A když vyjde nejde bože ven a bude chtít kázat, tak ho skutečně ukřižují. A tak to bohužel je, akorát to ukřižování je v mediální podobě, ale kdo vyjde ven a chce prosadit své názory, je skutečně vystaven obrovskému mediálnímu linči. A jediný způsob, jak proti tomu bojovat, je obrnit se trpělivostí, zdravým rozumem, hledat si informace, ověřovat si informace a samostatně myslet. Určitě tomu. A to je jediná zbraň, kterou se to dá vyhrát. A věřit na lásku. To je hrací motor všeho. Já když jsem před půl rokem psal o tom, že tady bude covid pás a že bez něho nepůjdete na fotbal a nepůjdete do divadla a nebudete moc cestovat, tak mě všichni napadali, že jsem konspirátor a že jsem blázen. Tak si přečtěte, co připravuje. Všechny konspirace z Loňska se staly realitou, no, paradoxní. Jo, ale souhlasím s ním, pojďme to zakončit na pozitivní notu. Já myslím, že jedna z nejdůležitějších součástí pro zdraví člověka, pro jeho, nejenom jeho imunitní systém, ale pro celkový jeho zdraví a well-being, jak říkají v USA, je dobrá nálada. Je být pozitivní a třeba i tu náladu, dobrou náladu rozdávat kolem sebe. Já si vždycky říkám, že mým cílem je vždycky pobavit a rozesmát aspoň jednoho člověka denně kolem mě ve svém okolí, tak doufám, že se to třeba povedlo dneska i nám, vůči našim divákům a posluchačům. Já si nám příště nachystám vtip. Jak mám plno. Lákadlo. každopádně moc děkujeme všem posluchačům a divákům. Viděli jsme, že jste s náma zůstávali strašně dlouho, což za co jsme moc, moc rádi. Opravdu si toho vážíme, že jste tady. Rádi s vámi komunikujeme, jsme moc rádi za zpětnou vazbu a i za názory kritický. Opravdu jako bereme všechno, snažíme se prostě diskutovat racionálně, jako racionální lidi. No a na závěr, tak jak už jsem říkal, myslím, že je asi stylový to zakončit tak, že vám popřejeme hodně úsměvů, hodně pozitivní nálady, protože to vás před covidem ochrání nejlíp, to vám můžu garantovat. Mějte se moc krásně a budeme se těšit zase příští týden. Hezký večer. Krásný večer. Na stranu. Díky a všem posluchačům krásný večer a hele, o víkendu bude první jarní den. Jaro je vždycky hezký, tak jedno pozitivní navíc ještě. Mějte se krásně. Krásné jaro. Krásný jaro.